Jeden má takového kuchyňského robota, kde v něm se už vyběhal takhle ten unašeč. A je to vymačkaný, tady je to i prasklý. Vlastně je to na takovéhle rozmetadlo. Tam se jenom prostě nasadí. Jo, zacvakne se to do té drážky. Já jsem v podstatě udělal jednu věc, že jsem prostě překreslil. Všechno má rozměrama vlastně ten originál a tady tenhle ten neoriginál. Jediné, co jsem upravil, tak jsou tady tyhle ty díry, že jsem nechal jenom 4, nedával jsem jich tam 6. Kvůli perimetrům, kvůli pevnosti. A tady tuhle tu, ten věneček, nebo co to je, jak to nazval, tak jsem mu dal trošičku silnější, menší průměr. Jo, ono jde o to, že vlastně, když já to tam nasadím, takhle, to tam zacvaknu, tak aby prostě to nevypadlo ven, nic jiného tam nejde. Jo, ono to nevypadne, já to pak vlastně takhle se to vytáhne ven, jo, a tady už prostě to drží, to samo o sobě nevypadne. Jo, takže je to dělané, vytiskl jsem to z PETG, co to mělo bylo lepší z toho ABSka, protože je to zdravotně míň závadný, jak tady tohle, se aspoň říká, se to píše někde v těch datašitech, ale momentálně ABSko nemám, tak žena zkusí tady tohle z toho a uvidíme, třeba to bude nějakou dobu fungovat.